Ahoj děti, jsme na straně 34 nadepsané C9 a pokračujeme ve druhém cvičení. Tak pojďme se podívat na zadání, které si prosím přečtěte. Doplň znamenka plus nebo minus. Tak 12 gramů a co udělám se 6 gramy, aby mi zbylo 6 gramů. No samozřejmě, když mám 6 gramů nějakého prášku, tak odsypu, uberu 6 gramů a zůstane mi 6 gramů, čili mínus. Mám 18 gramů, co udělám se 7 gramy, abych dostal ještě míň? Tady 11, zase mínus. Tak jedeme dál, mám 8 gramů a co udělám se 7 gramy, abych měl 15 gramů, přidám, takže 8 gramů, a k tomu přisypu 7 gramů, nějakého prášku mám 15 gramů, a tady zauvažujte sami a řekněte mi, jestli tam bude plus nebo mínus. Výborně, slyším mínus, ano. Od většího čísla jdeme k menšímu. Ukázka teď už samostatně druhý a senziraf na ten třetí sloupeček. Tak povídejte. A nebo spíš pracujte. Přerušte si video. Toho. jenom mi tady prosím říkejte plus minus. Slyším plus. Slyším minus. Tady. Slyším plus. A ještě tady. Minus? Ne, to byste byli na nule. Plus? Tak. Někdo. Tak, a jak jste uvažovali tady? Takže 12, když bych přidal 6 gramů, tak už mám 18, ale 4 gramy, kdybych odsypal, tak se na 10 nedostanu. Takže tady musím nejdřív ubrat sem na kolika? Na 6 gramech, takže ty další 4 k tomu přidám. Tak a tady z 8 až na 20, no tak to asi budeme muset oboje přičíst. Uvidíme 8 plus 8 gramů, 16 a ještě 4 k tomu, 20. 12. Když bych přidal 16, no to taky asi nebudu. A jak bych se dostal na 17 pomocí 9 gramů? Ne, takže nejdřív uberu. Jsem na 8 gramech a teďka přidávám 9. Jo, a to 17 gramů je. Tak a 11 gramů. 9. Přidat, to bych byl na 20 a pomocí 8 gramů se na 10 nedostanu. Takže nejdřív uberu, mám 2 gramy a k tomu přisypu 8 gramů, čili plus. Tak a teď jsem fakt zvědav, jestli jsem to sám udělal dobře. Jo, udělal. No a co vy? Asi vám to tady trošku dalo zabrat. No ale jestli to máte správně, zase jedna velká gratulace.